Armament může být už zlepšeno jedině u Smithing Table. Aha, takže já musím do toho, já musím do Roundholdu. Nežer mi chleba, dík za 9, děkuju. Tak jedem. Čer, může někdo teď zkoušet do noje, jestli mají zpoždění 50 minut kvůli Stream Elements, nebo už fungujou? Prosím. Ono nebylo dono připnutý v chatu. Hej, seriózně, moderátoři, za co vás neplatím? Chcete, abych... Mně přijde, že chcete, abych přišel o všechnu tržbu. Roundtable Hold je místo, kde jsou tarnished NPCs a podobně. Hail to the king, baby. NPC hlavně, že hlavní postava jsem já. Oh, I see you've just arrived. Welcome to the Roundtable Hold. Jsem Corhin, man of the cloth. And explore so that one ensuring. By the way. Jo, já to chápu. You do most tarnished. You are well. Ten tě učí kouzla, to mě upřímně nezajímá. Kulatý stůl. Ah, já už jedu. Oh, this is a rare occasion. I can't remember the last time a new tarnished made their way to the round table. Very well. As your senior, I bid you welcome. It is safe here. You may let down your guard. To říká i před boss fightem. Allow me a word of advice. As your senior, you are a mere visitor to the round table, a house guest. Remember your... Já jsem jenom guest. Dobře, no. Říkám, jsem loser. Co tady má za Castlevania looking ass armor? Ah, hello. You must be new here. I'm... well, just call me Dialos. The honor of one's house holds little import in these... By the way, have you met a young woman named Lanya? She's my servant. Take your eyes... Neviděl jsem žádnou ženskou, promiň. Moment, kde je kovář? Tady je, že můžeš ležet s ženskou. Ne! Počkej, jaký jsou tady zprávy. No lovable sword ahead. Ah, love. Tajná točka 19:25, čas poslání cizí nestestí. Time for taking on all at once. What? Greetings, great champion called by grace. I am Fia. Deathbed companion. Have compelled my stay at the round table hold. Great champion. Chat jenom kvůli tomu, že mluví jako, Dakota Johnson, když třeba byste přešli na Madame Web, neznamená, že s ní budu šukat. Some of your lively vigor and your stout-heartedness. Doing so will grant me the warmth of a champion. And you, I am sure, will bear a baldekin's blessing. No, dělá HP debuff, ale ono to jde nějak to, ono to jde nějak znegovat, ne? It is a sacred act. Ne. Odmítám. I understand. Your disdain is only natural. But should you change your mind, come pay me another visit. Sam maidenless. Čau, brácho! Your new face. No matter. It's all the same. Lay out your arms. Lay out your goddamn arms. Ještě o duplikace. Jo, ty to můžeš vlastně mít, abys to měl dvakrát. Hoho, ona jde na plus 4. Banger. Protože jsem se sbíral ty dvojkový kameny. Rany je stejně lepší, protože tady může držet 4 rukama naraz. Wanderer, díky za 69. I'm a wanderer. I roam around, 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 around. Tenhle je frajer s tou zbrojí, to je tak cool a dope a všechno. Tady má originální anglický dubbing. Původně to bylo v japonštině. Tak, chat, na co je čas teďko? Ještě půjdeme nahoru, okolo Alexandra. Asi bychom už mohli jít nahoru nahrát, ne? Horalu je inspirován Billym Harringtonem.
A nevím, jestli jsem minul něco zásadního teďka jako v té první části. Jako určitě jo, ale... Želva. Ha? Přejde combat music. Já, kostlivci. U bonfireu je chata a v ní je v noci cool boss. Jo, já už vím, co myslíš. Shardy. Přejde maska Kanye Westa. Ne, já myslím, že to byl jako pytel přes hlavu. Kurva, to je taková škoda. Minul teleport do Kaylidu od Pečise. Já nevím, kde to je. Nárad nechoď, ještě běž na jich. Jo, vlastně ještě můžu vyplnit tu jižní pevnost. To je true. Co tady děláš? Čet jsem overpowered oficiálně. Tady nahoře by měl být někde Alexander zaseknutý už, ne? Step sister, I'm stuck! U tohohle mostu je ten dungeon s druhou katanou. Co říkáš zatím na Elden Ring? Podle mě je to overrated píčovina, nechápu, jak to prodalo 23 milionů kopií. Crucible Knight ještě můžu dát. Ty vole, ne, Crucible Knight, ne. Ano. Step bro, I'm stuck! Vojto, udělej tohle. Chat, vy víte, jaký emotikon máte udělat. Oh, my stars! I'm so happy to see you. I am Alexander, also known as the Iron Fist. And as you can see, I'm stuck here. Please, can you help me out of this? To je on, to je pot, friend! Thanks. A thousand thanks. Just give me a good smack from the rear with something nice and big. And I'll pop clean out. I don't dally. Give it your all. No need to fret. Come on. I'll pop clean out. Huh? Hail to the king. Bum, je venku. Co ti jebe? Podívej se, jak založil ty ruce. Nejvíc chat NPC v této video, že? Ah. Well played, good sir. Well played. Though that mighty wallop of yours almost spelt the end of me. Ah. Well, I'm out now, and that's what counts. Ještě se tomu upřímně zasměje, to je frajer. Thank you. And as a token of my appreciation, I'd like you to have this. Děkuju, dostal jsem maso. Once again, the pleasure is mine. I am the warrior Jar known as Alexander. I journey to the east, where I intend to further... Na východ na Radan Festival. Lie the scarlet rot blighted. To by mě zajímalo, proč je to tam rot blighted. Jestli se tam nějaká piča červenovlasá neodpálila, když prohrála 1v1 souboj. Combat is being held. I'd heard whispers of such festivities before. Doesn't the notion set your breast a flutter? Zabij ho, dostaneš OP amulet. Moc. Moc, dejte permu. Dejte permu tomuhle týpečku, jo, navrhl zabít Alexandra. Ježiši, tadyhle je ten zobák.
to je, jak se mám trefit? Co to je? No to je píčovina. Myslím, že nějak stagernout. Ten močový kámen. No, s tím Radován přišel ve zkumavce a tohle z toho jsem vychcál. Oheň dává stagger. Plus pierce útoky. Já neznám ten secret strat. Ta flaška je v pohodě, já chci mít jednu modrou. A háče. No fuj! Ňukni ho. More, co to je? Já tak nesnáším. Ok, dobré. ...320 soulů za tohle. To už nikdy nedělám. Příště prostě jedu do prdele. Můžeme dát jinačí ending tentokrát, předtím jsme měli runny ending, tak můžeme zkusit jinačí, ale... Hele, mám teda jít pod ten velký most, protože tam je nějaká, je tam dobrý dungeon. Ne pod, do kopce. A jak říkal, že je pod tím mostem. No a ještě můžu k té chajdě. Pod tím mostem jsou dva dungeony. Tak na co ještě čekáme? Stejně, tyjo, tady můžeš fastrolovat krásně. Frenzied Frame Ending je BRS. To říkáte jenom proto, protože budu muset se skákat dolů tu píčovinu, abych se dostal ke třem prstům. Moment, když jsem pod tím mostem ale ty dva dungeony dělal. Ne, počkej, tady končí. Jo, ona tady ještě druhá část, máte pravdu. S tebou nebojuju znova, nezajímáš mě, nekontaktuj mě už. Já jsem si jistý, že tady je nějaký dungeon. Čo, nelali byste mi, že ne? Road cave. I'm on the road again. Víš, že tam máš ještě 4 sloty na přenětí třeba i na torrenta, ať nemusíš přepínat ty flašky. Ne, nevím, jak se to zapíná. Já jsem pičus. Co je tady za bosečet? Je tady nějaký bubák?
Tak a tady vedla mostu, ne pod mostem. Dobré, dobré. Ty pičo, takový weep slash. Trouhelník a šipka nastavuje to v pravé části. Já nevidím, kde se to nastavuje, promiň, už mě to nezajímá. Co to je za sračku? Kam jste mě to navedli? To je trénink na seskok ke třem prstům. Překvápko. Ty vole, jako tady má být někde nějaký boss? Na levo vězře je port do Kejlidu. Kejlid smrdí, já tam nechci. To umím taky, sleduj. Já vím, kde je jeden boss a dalo by se říct, že je hlavní. Že stejně budete zklamaný, protože ho dám na first try, samozřejmě, a pak projdu ten hrát celý, samozřejmě na first try. Můžete mi říct, kam jste mě to kurva za... Nemůžete mi říct, kam to kurva jdeme. Hoši, tohle není sranda, já se bojím už. Pak až poješ, tak normálně sejdi z toho vodopádu a neskákej, je tam plošina. Už mám pocit, že to je cap. Já bych měl rád DLC, musíš začít od znova. A ne. Když jsme ti lhali, máš to, lžeš mi každý den svůj existenci. Jo, tady je tu plošinu, myslíš? Tak to vidím snad, ne? Co? Já musím skočit. Co mám teď dělat? Jsem tady, kundy! Šamšír. A to je dobrá zbraň. No. On spadl do vody. Jak se odsud mám dostat? No. Tady tudy mám můžu. Počkej, tady tudy mám můžu ještě. Jsem nejlepší. Šamšer má rychlejší R1 chain než ostatní Curved Swordy. To je Curved Sword. No, nevím, no. Já ho zkusím na chvilku. Dá se hrát i na klávesnici? Dá, ale nevím, jaká kvalita to je ovládání. Nehrál jsem. Ale dá se normálně nějak jakoby odejít z téhle jeskyně. Jo, to musím odportovat.
tím vodopádem by mělo něco být. To mě poser. Já už nemám ale flašky. Co ti jebe, tak to je kokotská jeskyně. Takže jsem tu katanu, ta má blíd. Tato mrcha nemá blíd. Co má teda dobrýho na ní? Měl ten damage. Proč je ta vrána tak velká? Ježiš. Ježiš. Musíš tak hučet? Jdu. Jdu! Blue Dancer. Stálo mi to za to? Zvyšuje attack power, když máš nižší equip load. Aha. Není tak špatný. Tak, jdu do prdele, skočím a jdu se vychcat. A až se vrátím, tak dáme asi nějakou reakční přestávku, protože už vidím, že začínáte chrápat a to je teprve 10 a je sobota. Takže dáme nějakou tu, dáme nějaký reakční segment, než se vrátíme k Elden Ringu. A pak to a na zítra musím vymyslet nějakou další hru, co budem hrát. Nějakou hororovku. A kde? Je tady ještě teda někde druhý vstup? Je tady ještě někde druhý vstup? Vejš, myslíš, že velký kus. U Alexandra to bude, ne? Thank you, bruda. Já to dokončím offstream, já stejně potřebuji akorát tu postavu na DLCčko. Kde je tady vstup u Alexandroše? 21. června se uvidíme, ale to díl si musím dát za jeden stream, pak už ty vole, to podle mě bude už moc dlouhý. Není to tady na druhé straně? To se to vypadá nadějně. Red Dead Redemption hrát znova je sebevražda na Twitchi 2024. Bongu, díky za 11. Čus, Poseidon, díky za 16. Death Touched. CS, kde jsou 20 dona? 20-kový dona tady nemůžou být. Protože, no já bych takhle, já bych řekl, že by, tyjo, určitě by to někdo spamoval, ale opak jest pravdou. Bude na levlíček. Tohle dungeon je druhá katana. Hail to the king, baby. Jakou židli používám? Herman Miller. Herman Miller Embody.
What? Co? Co? Cože? Ty magore. Če? Ty si se obživujou, ne? No jistě, že jo. Kde je nekromancer? Nejde někde skrytá stěna. Stačí je zabít dvakrát. Pan DDS umře teprve, když ho sejmeš dvakrát, jo? Teď jsem ho teď sejmul dvakrát. Musíš třikrát. Musíš rozsekat ty duše, co... Jo, ty ostatky se u nich ničej. Počkej, já mlátím tvýho kámoše. Dobré, Human Bone. Děkuju, Leo, za 50 korun českých a Jano, děkuju za 2000 korun českých. Chat, můžu dostat jedno rychlé dvojité V. Pro toto absolutně skvělé donos. Já, ale kde jsou ty reakce? Če, já tam dropnu ten kontroverzní podcast, já to actually udělám. Já to pustím a dám si jeden ring a třetí monitor a budu hrát. Já to udělám. Já to zmáčknu. Zmáčknu to tlačítko. Kde pak máme? Ahoj Vojto. Kde je Uchigatana? Že tě teďka opravuju, ale nemohl by si mi prosím znovu poslat to video na OnlyFan, jak si ho mastíš? Co? Mně se to video omylem vymazalo a v noci bych nemohl nad ničem honit. Díky moc. Če, tohle slodono není real. Kde Malenia? Zpět s buildem projdeš do Cčko. Malenia bude tentokrát první pokus, protože si perfektně pamatuju její moveset a umím rolovat ten její move, ten water dance. Já bych hodně rád nějakou reakcičku, třeba Adélku nebo Čekyho, nebo třeba něco, než tuto hry. A nechceš třeba prst do prdele, nebo celou pěst? Až po loket? To kolik mám šípů v sobě? Kamo, já jsem horší jak Boromir. Podívej se, kolik jich je ve mně. Já jsem chodící jehelníček. Au! Dělej. Somewhere a heavy door. Teď seš jehlavanka. Jehlavanka. Píchá hezky. Včera přidám ten alert. Klidně vrátím ten alert. Tuti tu tu tu. Tuti tu tu tu. Jehlavanka je nejvtipnější alert v historii lidstva. Dej hlavánku na 69 korun. Če, to bude vyložení otravný, když to dám. Če, když to dám na 69 korun, tak to bude otravný. Jimmy, díky za 16. Jimmy! Víš, co mám dělat, když mi stvrdne péro? Ano, Jimmy, vím, posaď se.
Měl bys vytvořit full nový alerty, tyhle už všichni znají a nesnáší je. Máš o tobě taky všichni už znají a nesnáší. Aha, on je úplně, já přemýšlím, proč mě začíná bolet hlava, ty vole, a já se podívám ze střešního okna a tam na mě, doslova takhle, čumí měsíc. Skvělý, vole, tak to dneska neusnu. Je hlavonka. Píchá hezky. Gensor test. Opravdu píchá hezky. Test alertu. To je trouba, on poslal 120 rekord a myslíš, že jo, to je alert na 200, on je trolí. Za Elden Ring. Už říká, že má migrénu, aby se vymluvil na vypnutí streamu. No? Co je tady za bose? Black Knife? Už má jenom půl HP. Co mi chce jako udělat? Test vyhlavanky exit. Pojď, ne? Tohle je noobíček. Assassin Crimson Česko Dagger. Je pěkně vymrdaná zem, všude možně po světě je tráva legální a v Česku to berou jako drogy a policajti by se mohli ujebat nad kontrolování mladých, ale ty pravý drogy je TikTok ten nezakážou. Bro nebyl na Slovensku. Je hlavonka. Píchá hezky. Elden Ring. Death Road další. Odjíždím zpět. Sušiné, díky za 2 kilečka. Je hlavanka. Musí ale pokaždý napsat Megalul. Když přijde je hlavanka, ale cipak musí jít za 200. Já bych měl dát ještě nějaký alert na 200, aby se to, aby bylo vždycky, že buď padne to, nebo to. Monty, díky za pajíčku. Bez záznamek z předchozího průchodu. No, na YouTube jsou celý záznamy, tady na Twitchi taky, a jestli Rere to bude chtít stříhat, tak to už je na něm. Mizarok, dík za novýho primíčka, relaxační ohnivá, ale dík za 50, sušiny, dík za 2 kilča. Kdo říkal, že si rád se 2 katanama vůbec, tyhle, teď mám jednu, jestli budu chtít přijat druhou. That's the question. Menší. Au. Jeď Power Stance, to bude prdel. Power Stance je v Dark Souls 2. Nej, tady ještě dungeon dole, to si píčovina, ne? Pak je dobrý mít Ash Seppuku. Seppuku! Sekiro! Takže druhá učí Gatana. Jak to funguje, ty údery? Když máš 2. Hail to the king. L1 nic nedělá. L2 dělá ten art. L1 nedělá nic. Nejde útočit levou. Máš to nabindovaný. L1 by měl být oběma najednou. Není nic, není ničeho, sorry. L1, LB je Power Stance se 2. Pavel, dík za 15, kurde už, kurde, 15, no jaj, dík. To stejný tlačítko, jako když děláš pery, no to mačkám, ale nic se neděje.
se zase sem, tenhle s tankem jsem ještě neviděl. Ups, ups. Kdybych hrál na klávesnici, jak se to nestane, to je pravda. Doufám, že nemáš Xbox ovladač. Proč? Jdi do píči! Nesnáším tuhle videohru. Pane Ugis, díky za 23. PVX, díky ještě jednou za 15. O, oh, Steak of Marika je tady, dobré. Jak jsem zavěděl do nastavení, jak to tam je nabindovaný. Button settings. One extra button while holding triangle. Počkej. Tu jsou moje slovenské forinty SK. Ne, to nejde. Teď to je na to, je, aby to vzal do obou rukou tu jednu, ale není to na... Na to, aby s nima dělal obě dvě. To bude na té L1, akorát, že to tady očividně není nabindovaný. DLC je 21. června vychází. Máš tam ještě souvor. A? Máš to rozbitý, protože předtím držel ten blok. Není rozbitý. No ale počkej, když dám pryč jednu. A na myši to funguje, no. Teď mě fakt nefunguje, levej bumper. A už! Ona to myš aktivovala a teď už to funguje. Se mi líbí, ale ten moveset. Jako na bose asi v pohodě, ale... Ještě můžeš jump attack. Hlavně musíš vylepšovat dvě zbraně místo jedný, že jo? Takže vždycky máš jednu pozadu. To se normálně funguje. Jako nastekuje se blíz aspoň, no, to jako je pravda, že budeš mít rychlejší stack. Jaj, more, jsem tady zaseklý! Já nevím, jestli na to zvyknu, ale... Já nevím, jestli si zvyknu na dvě katany, já to není můj playstyle, víš? Hail to the king, baby. To není můj playstyle, já prostě, já nevím, jestli se na to zvyknu. Roletek je top. Jo. Já
Já jsem mu týpečku vyjdu, ale nedává vůbec stagger. Kámo, můžeš jít do piče, čoko. Já nevím, kámo, já... Kdybych jako na tu druhou dal... Jde na tu druhou něco dát? Jako třeba to, nějaký bleed nebo něco takovýho? Kdybych tam dal třeba ten krvavej Ash of War? Jde na ní ten bleed Ash, no a ještě bych ji musel vylepšit, tím má plus jednička, aspoň má plus tři, pak by to šlo. Můžeš mít obě bleed. Bleed, bitch, bleed! Ok, to by bylo docela cool. No, já přemýšlím. Ash of War můžeš používat jenom jeden, ale pasivka je s obou. Jo. Děkuju Winston Dates za 21 měsíců, děkuju ti. Ok, jak já to zkusím. Je hlavonka. Píchá hezky. 4K lidí na streamu a top dono jen 2400. Je čas vařit. Já teprve jsem dneska nereagoval. Plus hraju Elden Ring, což je open world hra. Plus je to AAA. Plus ratio. Plus to hraju už po druhý. Plus je víkend. Plus gaming na Twitchi. Plus... Co ještě? Potřebuji generátor výmluv do píči. Lord Vejce, děkuju za 37, Numis, dík za 2 kilo, čačus. Tomuhle, tohle máš jako fakt ověřený? Ano. A tak jakoby Elden Ring, i když vyšel, tak to bylo zklamání. Nepřijde ti, že celkově z Twitche už zmizel ten prvotní grind. Jakože už to drtivá většina streamerů nedělá pořádně. No, ano, a já takhle to říkám roky. A tak tady vždycky z každé nové platformy se jakoby jde do prdele to. Ale takhle, víš co, mě nejde o ten prvotní grind ani jako to, tady spíš jde o to, že už je to prostě extrémně pasivní, jak ze strany streamerů, tak diváků se z toho stalo už jako... Už to není tam to jako to propojení, které mě vždycky bavilo tolik. Tady v chajdě je noční boss, to je druhá chajda, kde je noční boss. Jak potřeba se nejdřív ale vylepšit tu druhou katanu, když už. Jdeme upgradenout druhou. Lord Vejce! Když už ale jeden k tomu z diváku nemělo, dobře, to je open world, hra je velká. Je to dlouhá hra, takže to jakoby to... To... To většinou jak bejvá. Kurva, to nedostanu na plus 3. Shit. Ashes of War, tady mám tenhle. Zdravím, zde posílám svůj první povinné dýško. Už se těším na nové DLC, jo, tady si zvětšíš na Elden Ring, People Happy. OK, baby. No a hra, taky záleží, kdo ji hraje, tak to záleží u každý hry. Židovský mě 6 dík za 50, děkuju. Sima je prima, dík za 2 měsíce, čus. To je ten artist, šák.
Tady. To je co jeden noční boss. Když tam dáš blíd, tak ti to ale taky bude brát HPčka. Co? Díky Simo, každopádně za 2 vejcích za 37, děkuju ti. To je píčovina, to ti nemůže brát to. Počkej. Pass the time. Noc. Je čas na invade. Kde? Tady není, já myslím, že tu je. Tak tady bude. Ty se musíš probodnout toho katanou, aby si dostával taky jako minusový HPčka, ale to je něco jiného, to je ten seppuku move. Seen you before. Name's Bernard. Let me ask you something. Are you here in the lands between to take up the fight? Does your faith in despite the yes, you're a takes me back. Any interest in bearing all I know is now's the time to learn skills. Oh, makopanec. Víš tady někde, který dávají to? Který dávají dex. Thrust, quick step. Not floating your boat. Well, there's no rush. There you are. There's a myriad of battle. Memento, a fine. That's how I. It grants. Not floating your boat. Už by mohl přijít. Už by mohl dorazit po tomhle s tom Kingdom Come Looking. Reakce Aurorovky, žádný open world, dlouhé hry, žádné příběhovky, 1984. Kde je? There you are. Not floating your boat. Well. Už jsem přetočil čas dvakrát doslova. There you are. Not floating your boat. Well, there's no. Push. Tak to je pěkně na píču. Fred vypadá, ty vole, jak kdyby byl z toho z Blasphemous, má bodliny. Můžeš Sekiro build? Sekiro nemáš dvě katany, nebo vlastně máš? Píči. Víš pryč, kurva. Kámo, to je mrtka. On má ten meč na dálkový ovládání. Jdi do hajzlu. Warcry je z začátku jeden z nejlepších art skillů. To věřím.
Já nevím, mě nesedí ty duální katany. Já prostě ty vole tam nedokážu přijít na... Já tam nevím, kdy tam mám rolovat potom, když jedeš ty vole, ten, když jedeš ten duál. To je o tom, že furt útočíš. Ale nemáš tam ten prostor na rol. Na tomhle levelu, co si je to dost OP boss. Oni v dual wieldu se blít neaplikuje dvakrát, ale 60% každým item nerfli toho od launche, že to bylo moc rychlý. Oh no! Já mu dávám dost damage, akorát to. Já potřebuju akorát to udělat se svým normálním tady, s jednou katanou. Já nepotřebuju dvě. Se dvěma můžu jít, ty vole, na Maleniu. Ale blbý je, že dva hity a je v píči, no. Teda já jsem v píči, respektive. To je docela hardcore. Ty čus. Kámo, to je mrtka. Jak daleko s tím hodlá ještě jako útočit. Hlavně já mu nedám stagger ani tady letím. A na piču. Vypla to dík za 2 měsíce, děkuju ti, kamaráde. Off Dave. Dík za 17, děkuju ti. Já ho rozjebu, akorát to. Mě seré. Muset není stejně rychle, když to máš v obou rukou. Mě seré, že musíš pokaždý čekat tady. A pak ještě si musíš znovu sednout, než ten píču spawne, protože jak je tady to NPCčko, který odmítá odejít někam jinam. Byl docela dobrý opening. Píčus. On když to hodí takhle agresivně dopředu, tak ten první úder ti dá stagger a už nebudeš už moc rolnout ten druhej. To NPC můžeš klidně zabít. Dává overpowered build. Štít potřebuješ, bráško. Co? What the... To je nechutný, co jsi právě napsal. To jsi reálně, to je absolutně nechutný, co jsi právě napsal. Doufám, že jsi nehrál žádnou soulbu.
Já jsem kokot. Já si myslím, že ho dám. Já si myslím, že půjde. Já to zvládnu. Já si musím držet blízko u něj, chápeš? Pak to půjde. Už mě seré, týpek. Existuje Turtle Shield, co dává 50% staminy. O můj bože, to je jako štít z prvního Dark Souls. Ten týpek je pak questová postava u Ricarda. A já jsem Enigma, jak tady píše. Bernhard Bearbearing. Co ti jebe celý se? Jo, Devourer Scepter, už to vidím. Ricard. Tak kde je fightem, ne? Twain má jeden husk. Tím potom máš nový itemy. To je zbraň normálně? Jo, koukám. Lord of Blasphemy, ano. Legendary armament. A ten armor? Ten je hodně sick, no. A to už byl můj heavy load, když bych si nasadil zbytek. Takhle ještě mám furt mid. Jak moc se těším na Elden Ring DLC kolektorku? No tak moc na to, abych ji objednával 3 hodiny v kuse. Mají plášť, když to zníš u ohně. Já nevím, jestli chci plášť. Jo, vidím. Tak cool. Mates, dík za 30, výplatu dík za 2, děkuji ti. Tak, co teď? To je, z toho jsme sejmuli, kde jsem ještě nebyl? Víme ještě, jo, na tom jihu jsem nebyl to vymlátit. To bych měl. Pohodl jsem nakonec objednat, mám kolektorku a tu helmu. Hail to the king. Dej meč do obou rukou, nebude fobie, nebude vůbec, zůstává vědný. Zůstává vědný, boys, nic s tím neuděláte. A druhý meč nechcu, jsem s tím blbě fajtí. Hello. Is somebody there? Ona je slepá, to je moje nová firekeeperka. My name is Arena. I've escaped from Castle Morn to the south. But I swear my good father decided to himself. Hail to the king, baby. The servants are full. They've since come for every one of the I fear it's least. Would you mind taking a letter to my father, my soul wish? Please. Thank you. Then please. Dopis. Jdu na to. Dovezu to zpátky do toho hradu, jen co ho vymlátím. Mně se nelíbí ta helma úplně, ale... Ty ryb. No čo, díky za 9, děkuji ti. Margita, ještě jsem nebyl. Já udělám tady hrát, projdu to úplně na jich a pak si myslím, že půjdu asi Margita. Vyzabiješ to NPC z questu, co ti tady dělá na tom hradě, máš early 8 plus copy. Os plus 8? Fako. To je dobré, no. To je dost dobré.
Na jich odvor Master Shack se v noci spawnuje Nightbird. Jo, to mi něco říká. Zítra je off? Uvidím. Remains, baby. Píča! Samo ty lesy čokolé jsou o tolik horší než ty základní. Doruš ten dopis, vrať se naspět tý bábě a najdeš jí mrtvo a zabiješ toho týpečka, co bude u ní a máš kopí plus 8. A nevím, jestli chci jako kopí plus 8. Tady na té cestě u bonfireu je druhá Knights Cavalry. Jo, je, no. To je pravda. Shooter dvojkovej. Yes. Je tady no, je tady Night Boss a pak tam jsou ještě ty Deathbeardové. Ty jsou úplně na piču. Nechci tu dlouho katanu, už mi to tady psalo asi 50 000 lidí. Přišel jsem z YouTube, Lmao. Tvoje záznamy ze streamů jsou absolutně topový AGR5HEAD. Děkuju, pane Landoguy, za 50 a za to jest tu zprávu.